ženom klobouk. Zahnal ho do pouští, starý a černý klobouk. Kde pak je ta hlava, která klobouk nosila? Byla černá či plavá? Komu asi patřila? Kdo tu v poušti zmizel? Odkud šela kam? Jaký to měl svízel, že byla v poušti sám? Jen zaváté stopy starý klobouk ve křoví, nikdo nic nepochopí, nikdo se nic nedoví.